Zdravím všechny fanoušky Reward of Tanks. Já vás vítám u dalšího dílu této hry. Omlouvám se, že jsem do blízké doby nenatáčel naše videa. Jak si nebyl čas. To za prvý a nálada. A v poslední době se to děje nějak moc, ale natáčení nic nebrání. Takže jak vidíte, máme tu prémiový tank T14 zakoupenou za nějakých 15 zlatých. Ano, investuju do hry své vlastní penízky. Koupil jsem si prémiový účet na měsíc. Konvertoval jsem si i nějaké zlaťáky na stříbrňáky. Mám pár tanků, tu mám, jsou stále. Mám tu jenom ten jeden prémiový, co jsem si nedávno koupil. Tak dost asi povídání a jdeme na to, máme tu další novou misi, tak jdeme na to. Jižní pobřeží. Chvilku trvat, než to načte. Já vlastně ani nevím, proč. Vlastně proč. Nenapadá mi žádný podnět nějaké nové hry, abych natáčel nějakou novou hru. Okay, jdeme. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli byste neporadili jakou hru. Byl bych moc rád, kdyby něco napadlo, protože mě vážně nic napadá. Takže jestli byste mi napsali, jakou hru bych natáčet. Se na to podíval, když tak bych začal. Tady u toho tanku je dobrý, že má dost dobře nakloněný pancíř, což je výhoda. Ale jak najdou slabinu tohohle tanku, to už je okamžitě po mně. To bylo dobrý. Ale teď je jedna rána je po mně. Tož jsem nechtěl. Ale nakonec jsem ho teda dostal. No moc života mi teda nezbylo. Thank you.
rád, že jsme se dostali do vedení. Pár dní jsou tu čerti, Vánoce, teko to jako voda, těšíte se na svátky. Já se těším na tu vánoční pohodu. Pohádky, cukroví, papání. Po mně, jsem to věděl, že se tam odhodí. No tak uvidíme, jak to dopadne. A nebo neuvidíme, dáme ještě dvě bitvičky. No aspoň jednu. Nevím, jak já mám místa na disku. Poznáme. Podle toho, kdy se to začne lagovat, dáme si entry lean. Splňáme, jak jsem zvýzkumal na to. Jsem vyskoumaný. Jdeme na to. Doufám, že mám munici nakoupenou. Většinou jezdím teďka tou T14, protože to je opravdu dobrá s tím pancířem. Ale tady ten tank ne, to je ten, co se otáčí celý. To budu mít prohraný hned. Perfektní klídek, příroda, žádný stres. Ano. Ať se stresovat. No to říkám, že to je to se otáčí celé. On se otáčí.
Sorry. Tak tady s tím tak asi to moc. Do prdele! Do prdele! Německy neumím, kdyby se na mě spustil anglicky, jak ti možná odpovím, ale jako německy se nečapu, to se ti omlouvám, jako. Se píše anglicky. Angle. Jo, takhle. Thank you.
No tak na to, že mám nějakých 19 APček, se to povedlo. Mám tady strašně lidí do kopce. Se to všechno vyskoukám. To vypadá. No tak uvidíme. Jdeme do bitvy. Ještě jednu. KV 1 SK, VK 30. Co si? 71 mace. Kdo chce chcípnout jako první? Tak jdeme na to.
to byla náhoda. Ale strašná. Jsem ho takhle trefil. Jak si ani o mě neměl pár. No, asi nebudeme kampit. Pojedeme. Krásnou urvanou cestou. Ty mě fakt nasrál! Takhle nechci skončit! Aha, to se mi asi nepovedlo. No tak to by z dnešního dílu Water Tanks bylo jaksi všechno. Dali jsme si tři bitvy. Vypadá to, že bychom vyhráli všechny tři. Já vám děkuji, že jste se dívali. Děkuji vám za odběry. Pokud se vám líbilo toto video, tak like, koment a jak jsem říkal na začátku videa, byl bych rád, kdybyste mi do komentů třeba k tomuto videu napsali nějaký název hry, kterou bych mohl natáčet, která by se vám líbila, která se líbila i mně. Že už mi jaksi došly nápady. Takže já vám teda děkuji, že jste se dívali. A u dalšího dílu a u další hry se na vás budu těšit. Zatím ahoj.